Ahoj, ahoj. My jsme tady zase u planetária. Aha. Sledujeme tady konstelace, normálně jako vědecky, přímo vědecky se snažíme jako hlavně poznat dráhu jako Uran, Saturn a Neptun, to jako neustále kontrolujeme, takže jako z toho budou zase další zajímavé horoskopy. Na příští měsíc už to už jako pomalinku děláme, takže už se máte na co těšit. No a jinak samozřejmě, že pracujeme na všem ostatním, taky na čem to pracujeme? Na fotkách, jo. Na knize nový a samozřejmě na předpovědích pro vás, jako když napíšete buď na můj mail, jo. Nebo na Ravenův mail, tak na tom. Jo, přesně tak. Jo, to takže jako tady vidíte jako takový to okolí okolo nás, jako, protože okolí je vždycky okolo. Jo, a hlavně, že za námi je planetárium. Občas se sem přijďte taky podívat, protože jsou tady zajímavé programy. Teďka tady dávají, zrovna co to tam dávají, jo, letní souhvězdí. A hvězdy majských bohů, to je top, jakože. No a ty pořady jsou jako bezvadný tady, jako to je nádhera. No, to takže jako se budeme těšit, že se tady možná někdy setkáme tady. To bylo fajn. No, takže jinak jako nám přeje počasí. No. Jo, je krásně, tak no, jako... Jsme se vyhnuli přívalovým dešťům. No, takže já včera ne, ale to bylo taky super. Taxíka jsme zdrhali domů za upatovaný, proč ho liáku. Takže jako, jak říkám, jsme ve víru událostí. Takže ve víru jako všeho možného jako ještě zůstáváme. No a dále se vám zase ohlásíme zítra s něčím novým. Tak se mějte. Ahoj.